Tak, děkuji, paní místopředsedkyně, dámy a pánové. Já teda navážu na tohleto téma. Teď se nebudu přít, kdo byl původně autor nebo ne, i když si myslím, že to je docela jakoby důležité, pane ministře. Ale já bych u těch advokátních úschov tam zmínil ještě jednu problematiku, kterou já chci dlouhodobě řešit u pojištění vkladů, který dneska ze zákona je 100 000 euro, v mimořádných situacích 200 000 euro. Ta situace není ta, kterou jste tady popisoval a kterou asi znáte vy jako právníci, to znamená, že ten advokát veme a ty peníze nějakým způsobem zpronevěří. Ta situace je, kdy vy máte peníze v advokátní úschově a mezi tím krachne banka. Jo? A vy máte pojištěné vklady do výše 100 000 euro, maximálně do výše 200 000 euro. Ale když tam těch peněz máte víc, tak máte smůlu a čekáte. Byl několik desítek případů teďka u Sberbank. Jo? Díky tomu, že tam ten krach byl z jiného důvodu než čistě z ekonomického, tak si všichni šáhnou na nějaký 99% toho, co tam v té bance bylo. Ale to normálně se stát nemusí. Takže já bych chtěl vaši pozornost upřít na to, na tuhletu situaci. Protože ten klient nemá šanci si vybrat, v jaké bance má ten advokát svůj účet, jestli si rozumíme. To znamená, my si vybíráme advokáty, notáře, podle toho, jak fungují, nikoliv podle toho, kde mají účet. A ani to nemůžeme ovlivnit. Ale v té chvíli my tam máme účet, je tam nějaký vklad, zejména při prodeji nemovitosti, pak se něco stane a to pojištění vkladů je tímhle s tím limitované. Takže já tady bych chtěl upřít tu pozornost na tuhle tu tematiku a budu to řešit v jiném zákoně, ale tohle je fakt jako podstatná záležitost.